Tak dobrý den, všechny vás zdravím. Vítejte u druhého pokračování pořadu Vařím s vámi a dneska si zkusíme vyměnit obyčejné brambory za batáty a uděláme batátové pyré. Batáty neboli sladké brambory jsou sice dražší, ale mají zhruba 8krát více vápníku a 4krát více beta-karotenu pro vitamínu A v pouhých 100 gramech. Takže velice výživné a ti, kteří preferují dietní stravu, anebo i ti, kteří chtějí zkusit něco nového, tak zde dnes uvaříme batátové pyré s parmazánem, dochucené citronovou šťávou, mátou, solí, pepřem. Jdeme na to. Začneme oloupáním, očištěním batát a nakrájením na menší kousky. Práci s nožem postupujeme opatrně, brambory si rozčtvrtíme a poté následně nakrájíme. Pokrájené batáty vložíme do hrnce s rozehřátým máslem a zarestujeme. Vše důkladně osolíme. Přidáme barevný pepř pro docílení pikantnosti batátového pyré. Tak, a prozatím restujeme do poloměka. Během restování podléváme mírně vlažnou vodou. Necháme opět vydusit veškerou šťávu a vodu. Během restování si můžeme překrájet na drobno mátu. Máta dodá charakteristickou vůni a chuť. Samozřejmě pokud doma nemáte mátu, můžete použít pro zvýraznění třeba zázvor. Taky velice chutný, dodá pikantnost, ostrost a není to jenom tak mdlé pyré potom. Tak, pyré máme vyrestováno na požadovanou poloměkost. Zjistíme tak, že obyčejnou vařečkou se mi podaří vlastně ty plátečky takto krásně přepůlit. Upozorňuji, že opravdu restovat s minimálním množstvím vody. Určitě nezalejváme celý a nevaříme to jako brambory. I v některých recepturách se to tak píše, ale my to tak dělat nebudeme. Tak. Nyní zaliju vodou. Což bohatě stačí. Tak, pěkně ode dna. Snížíme stupeň. A nyní budeme dusit do měka. Pod pokrytí. Tak, batáty se nám pěkně dusí, takže všechno v pořádku a nastrouháme si citronovou kůru na jemném struhadle, kdy opět citronová kůra nám dodá v pyré krásné aroma. Při strouhání citronu dbejte na to, abyste strouhali opravdu jenom žlutou část vrchní, abyste nezajeli až do té bílé dužiny, která samozřejmě je potom hořká. Takže opravdu jenom pěkně z vrchu a pěkně žlutou kůru. Tak, kůru máme nastrouhanou. Vidíte,
Tak to by to mělo vypadat. Co teďko s tím citronem? Tak jednoduchá rada. Udělejte si čaj, vymačkejte si citron do něho, nebo stačí vymačkat citronovou šťávu, zředit vodou a máte dobrý nápoj. A hlavně plný vitamínů, což je teďko potřeba. A pro otralejší, kteří to zvládnou vypít neředěné, tak jenom dobře. Takže posilněn vitaminovou bombou přejdeme k hlavní části fáze přípravy. Tady vidíme, jak se nám krásně už pyré batáty rozkládají, kde de facto vařečkou už je můžu jenom rozčouchat. Takže pro ty, kteří nemají mixér, nic se neděje. V této fázi vidíte brambory krásně měkké, rozčouchatelné i obyčejnou vařečkou. Tak postupně přidáme ingredience. To znamená citronovou kůru, mátu, parmazán a potom vše zjemníme smetanou. Tyto sypké ingredience důkladně promícháme s batáty. Přilijeme smetanu a to vše důkladně rozmixujeme mixérem. Samozřejmě plamen máme, stupeň máme snížený, tak aby se nám pyré už nepřipalovalo. Upozorňuji na důležitý fakt, čím uší nádoba, tím líp se vám to bude mixovat. Takže nepoužívejte kastroly. Tady vidíte, jak už se pyré krásně vyhlazuje, což je výhoda samozřejmě mixéru. Pyré samo o sobě by mělo být o něco hustší, než jsme zvyklí u naší bramborové kaše. Takže pyré potom, když se servíruje, tak se vlastně může zdobit i zdobícími cukrářskými sáčky. Tak jak vidíte, pyré je krásně vyhlazené a barevné, konzistence. Vidíte? Tak, přejdeme k ochutnávce. Tak co myslíte? Chutná výborně. Tak, batáty, ty jsou samozřejmě specifické tím, že jsou sladké a jak jste sami viděli, když do nich přidáme ingredience, jako je máta, citronová kůra, tak barevný pepř trošku, tak získá to takovou opravdu zajímavou chuť, kterou byste měli sami doma zkusit. Když nemáte tu mátu, nechci se podobat někomu z pořadu televizního, když nemáte mátu, použijte třeba chili, zázvor, místo citronu nebo citronové kůry, limetku. Je to pro takové zvýraznění, aby to opravdu nebyly jenom batáty se solí a máslem. Takže se nebojte experimentovat a ať vám se dílo vydaří a budu se těšit na další vaření s vámi. Tak a takto připravené batátové pyré si můžete naservírovat s jakoukoliv roládou a nezbývá než popřát už jenom dobrou chuť a naschle příště.